Čau lidi, vítejte u dalšího videa a tentokrát poněkud v improvizovaných podmínkách, za který se omlouvám. Bohužel můj objektiv, který jediný můžu používat na natáčení fashion haulu, minulý víkend, když jsem stála na tomhletom místě ve stejném outfitu s trošku jiným make-upem, vypověděl službu. Což je velká radost, musím říct, ale o tom si popovídáme někdy jindy v dalším vlogu, protože ty, jak jistě víte, natáčím na telefon, stejně jako tohle dnešní video. No a doufám, pane bože, že to bude aspoň trochu použitelný, protože nerada neplním věci, které slíbím, takže fakt doufám, že tohle video vyjde, že to bude koukatelný aspoň trochu a vám se předem omlouvám za to, že ta kvalita nebude úplně nejlepší, tak snad mi to odpustíte. A teďkon už jdeme na to, mám potřebu to hrozně rychle natočit, protože jsem fakt na telefon nikdy netočila. Nevidím, co vidíte vy teďkon, protože točím na zadní kameru, aby ta kvalita byla lepší. No a nevidím, jestli to natáčí nebo nenatáčí, jak tam bude znít ten zvuk, no prostě, jdeme na to. Dneska vás teda vítám u haulu dalšího, vlastně posledního letošního haulu v rámci spolupráce s e-shopem Selbes, s kterým jsem celý letošní rok spolupracovala a musím říct, že mi bylo ctí a o to víc mě právě mrzí, že ta komplikace přišla při spolupráci s tímhle e-shopem, že to ovlivnilo to video, který vychází o týden později, než jsme byli domluvený. Tak to mě samozřejmě fakt mrzí, protože víte, že já jsem z téhle spolupráce s e-shopem Selbes byla nadšená a vím i z jejich zpětní vazby, že snad se mnou byli jako spokojení. Tak uvidíme, jestli se potkáme i v příštím roce. Každopádně poslední várka z tohletoho e-shopu, který se, řekla bych, jako, že se specializuje fakt na módu pro pořádný baby. Protože valná většina jejich sortimentu je dostupná v mnoha velikostech, od nejmenších až po ty opravdu veliký. Takže to mi přijde skvělý, že jsou takový jako inkluzivní a vlastně pro všechny. Super, palec nahoru. A já doufám, že jsem vám za ten rok, co s nima spolupracuju, ukázala, že tam je spousta zajímavých kousků a dá se tam opravdu jako najít spousta hezkých pokladů. Nejenom třeba pro starší ročníky nebo nějaký usedlejší ženy, ale taky pro mladší ročníky, do kterých já už se teda asi nemůžu moc počítat, no. A rozhodla jsem se pro dnešní video zvolit tenhle ten krásný outfit, tyhle ty šatičky, které s vámi byly v posledním fashion haulu, tak jsem zvědavá, jestli si najdete svého oblíbence i v tom dnešním. Jdeme na to. Tak teď to bude fakt výzva, přátelé. Pane bože, doufám, že to vidíte tak nějak. Takže první kousek budu to brát tak, jak mi to padne pod ruku zrovna, jo? Doufám, že vám to tak bude vyhovovat. První, co to mám, je teda takováhle blůzka, halenka z takového velmi příjemného jako krčeného materiálu. Je to 100% viskóza, krásná bílá barva, pro mě takové jako ideální letní kousek, který ale samozřejmě se dokážu představit i v různých zimních a podzimních outfitech. Dlouhý rukáv, knoflíčky takový látkový, potažený, moc hezký výstřih, zase takovejhle jako pololímeček, jo, který teda nemá to klasiku, ale je to hezký do V-čka. Moc hezký. Vzala jsem si možná zbytečně velkou velikost, ale to uvidíte v těch try-on záběrech, který vám sem vložím. Jak to bude ve finále na mě vypadat? Já se musím přiznat, že jsem ty kousky na sobě ještě ani jeden z nich neměla. Takže pravděpodobně vám v těch záběrech try-on budu tak nějak gestikulovat, jestli jako dobrý, špatný, nebo jako dá se. A jsem na to fakt moc zvědavá, ale ten matroš se mi strašně líbí. Já mám ráda tenhle ten jakože trochu bohostyl, boholuk a tahle ta vlastně halenčička si myslím, že to perfektně reprezentuje. Další za mě fakt zajímavý kousek a kousek, který jsem si typově strašně oblíbila, obzvlášť samozřejmě v období lockdownu a tak dále, doufám, že se do dalšího právě neblížíme, tak jsou mikiny a to takový jakože velký mikiny, oversized mikiny, do kterých se prostě zabalím a ideálně na mě úplně tak jako se houpou a vypadá jak stan. Takže jsem na Selbes si vybrala tuhletu klasickou mikinu s kapucou přes hlavu v téhletý hezký takový přírodní barvě. Je taková béžovka, přírodně hnědá, moc hezká. Vzala jsem si schválně v asi o číslo dvě až tři čísla větší, než bych potřebovala. Protože fakt chci, aby byla taková jako hodně volná a baggy a prostě taková jako humpolácká, tak doufám, že to přesně splní. No a určitě by mě zajímalo, jak to máte s mikinama vy, já teda do práce si je úplně nemůžu dovolit nosit, ale na takový ty lazy dny, nebo když jdeme třeba ke kamarádům na návštěvu, jo, a jsme tam jenom ve čtyřech a sedíme na gauči a kecáme nebo hrajeme nějaký hry, úplně ideální věc, takže mikiny je za mě jako láska.
tady u toho fakt doufám, že to na mě bude vypadat strašně dobře. Je to taková ta košilo bunda, jo, z toho hodně pevného hutního materiálu. Určitě jste postřehli, že tyhle ty košilo kabátky se teďka jako hodně nosej hojně. A já jsem ráda, že jsem na Selbes taky jeden takovej našla. Už dlouho jsem přemýšlela o tom, že si nějaký pořídím. Zase nevím, jestli jsem nešáhla zbytečně po větší velikosti, než bych potřebovala, ale když tak to bude prostě takový jako baggy oversize, to mě jako nevadí. Spíš, aby to nebylo až moc, aby mi to jako nepadalo z těch ramen, to jako řeším hodně u těch kousků, protože já mám tendence se hodně podceňovat. Takže si většinou beru jako o číslo větší, radši, já říkám si, a tak když to bude oversize, tak to nevadí. A já mám tu oversize módu fakt jako ráda, ale když máte na sobě všechno do jednoho kousku oversize, tak to nevypadá úplně dobře. No ale tenhle ten kabátek je teda jako z perfektního materiálu, musím říct, fakt jako pevný. Myslím si, že i hezky zahřeje, ideální na prostě nějaký podzimní nošení. Dokážu si ho ale v rámci vrstvení představit normálně i jako na nějaký zimní outfity. Je to fakt super matroš. Velmi kvalitně udělaný, kvalitně ušitý. Samozřejmě károvaný vzor v téhletý černobílý variantě. Já bych se nebála ani nějakých jako zajímavějších barev v tom, ale tohleto si myslím, že je základ, který se fakt jako super hodí do mýho šatníku. Tak jsem na to hrozně zvědavá, doufám, že mi to bude slušet. Já na Selbes miluju jejich roláčky. Jestli jste viděli už nějaký haul, tak minimálně dvakrát už jsem je ukazovala. Pořídila jsem si snad dva bílý, jeden černý, jeden takový jako rezavej. Teďkon jsem sáhla po týhletý krásný, takový jako zaprášený tmavě modrý barvě. Nádherný. Miluju roláčky na podzim a zimu, super vrstvení, miluju je v kombinaci s různýma vestičkama. Kabátkama, jo, prostě různýma věcma, fakt roláky vypadají dobře. Vím, že jsem typ, který má poněkud jako větší prsa a že takovým holkám se roláky úplně nedoporučujou. Vůbec mě to nezajímá, vůbec mě to nezajímá, přátelé. Mně se to tak to tak líbí, sorry, se trochu zakoktávám, jsem fakt nervní z toho, jestli to točí, jo. Ale zpátky k věci. Mně se fakt roláčky strašně líbí, navíc tyhle ty ze Selbes jsou fakt opět ze skvělého, příjemného materiálu. Je to takovej ten úpletovej matroš, který má jemný takový vzoreček, takový jako proužky v tom prostě materiálu a vypadá to skvostně, je to pohodlný. Akorát já jsem u těch předchozích roláčků sehla zase zbytečně po velké velikosti, doufám, že teď jsem se poučila a vzala jsem o číslo menší, nejsem si jistá. Nejsem si jistá, ale doufám, že ano. A ta barva je teda úplně skvostná, ta se mi fakt líbí. Já mám ráda takovýhle jako zvláštní barvy, takže tahle mi taky velmi imponovala, když jsem se vybírala jakou tentokrát. Pak tu mám šaty, u kterých si myslím, že jsem trošičku sáhla vedle, popravdě. A řeknu vám nejdřív, proč jsem vůbec jako šáhla po takovejhle relativně společenských šatech. Je to z toho důvodu, že já jako teď hodně řeším, v čem budu trávit letošní Vánoce, v čem budu ke stromečku a k štědrovečerní večeři. Je to kvůli tomu, že my s Ondrou jsme letos odhodlaný trávit první společné Vánoce jenom ve dvou, štědrej den. Takže, jelikož se naše Vánoce budou odehrávat trošičku v téhletý barvě, kterou tady vidíte, tak prostě si k tomu chci nějak jako sladit hezký outfit a zároveň, aby to nebylo moc. No a tyhle šaty mi samozřejmě velice vyhovovaly tou barvou a ta barva se mi fakt líbila. Proč si ale myslím, že jsem sáhla trošku vedle je, že jsem si nevšimla na tom obrázku, který k tomu byl, k tomuhle tomu kousku, že on mi je prošívaný takovou jako stříbrnou, tmavě modrou prostě třpitkatou nití, jo? A na to já popravdě úplně nejsem. Já mám ráda jako třpitečky na očích, to je úplně super, ale na oblečení to na to úplně nejsem. Hele, sotva se toho člověk všimne a ono to ve finále jako z dálky to vypadá fakt dobře, jo? Že tam čas od času něco odblejskne, nějaký odlesky, to vypadá super. Ale já nevím, jestli úplně tohle budu schopná nějak překousnout, nevím. Taky jsem zvědavá na ten střih, se musím přiznat, uvidíme, jak mi sednou samozřejmě. No a když nesečnu nic lepšího, tak si myslím, že to bude jako fajn, úplně adekvátní právě na štědrovečerní večeři a na předávání dárků. Ale dokážu si představit ještě něco jako trošičku lepšího, takže tady jsem sáhla, myslím si, že jsem poprvý u Selbes vedle. Ale protože tohle toho detailu jsem si teda nevšimla. Šaty, na kterých se ale už moc těším, až je vynosím, jsou tyhle ty černo-bílý proužkovaný šaty s takovýhlema jako přístutečníma rukávkama. Pokud jste typ, který nosí šaty i na podzim a v zimě, tak si myslím, že to je ideální kousek na vrstvení a na různý kombinování. Tou jednoduchou barevností a i jednoduchým relativně vzorem je to fakt super na nějakou podzimní kombinaci. V pase jsou ty šaty trochu zabraný na gumičku,
A taky jsem zvědavá na ten střih, jestli to na mě bude vypadat OK, jestli ten pas není posazený moc nízko, protože víte, že já mám ráda opravdu to zabrání pod těma prsama v podstatě. No ale uvidíme, Matroš je zase neskutečně jako příjemný. I když jsou to šaty teda z 99% z polyesteru a jenom 1% je elastán, což teda oni jsou jako mírně tak jako hezky nakrabacený, takže nějaká ta vůle v těch šatech je, ale myslím si, že to nebude potřeba. Opět jsem si podle mě vybrala velikost, která by klidně mohla být trošičku menší, ale to posoudíte i vy v těch vložených záběrech, který vám do toho videa hodím. Prosím vás, přátelé, teď, když jsem se na to vzpomněla, já mám totiž tendence na to zapomínat, podívejte se dolů do infoboxu. Tam budete mít slevový kód na Selbes, který platí do konce tohoto roku a bude tam vyhlášena další soutěž o voucher na tenhle e-shop za 2000, pokud se nemýlim, takže v komentářích se můžete zúčastnit, ale podívejte se do infoboxu, tam budou konkrétně podmínky téhle soutěže. Tak se těším a doufám, že to udělá radost i vám, i takovou jako předvánoční, že si uděláte trochu radost jako sami pro sebe, nebo tam můžete pořídit i nějaký vánoční dárky samozřejmě. No a my už se posouváme k dalšímu kousku, tohle to je opět taková jako bohohalinka z takového zase krabaceného materiálu, velmi příjemného, který má teda jako knoflíčky hezky utáhnutý i na těch rukávech. Je poměrně delší ta halena, což mě se líbí, když to jde jako přes zadek, přes boky, tak to podle mě vypadá dobře. Ten výstřih je dost podobný jako u té poslední, kterou jsme si ukazovali a zase má to pro mě takové jako boho vibes trošičku. No jsem zvědavá, co s tím udělám v nějakém outfitu. Takže uvidíme. Ale neskutečně se mi líbí teda opět ten materiál a hlavně, především ta barva, jo, ta je fakt krásná. Já mám ráda tyhle ty zelený a tahle to je taková stromečková, lahová zelená, moc krásná barva. Takže to se mi líbí moc. Ovšem tohle to je za mě snad jako jeden z největších favoritů tohletoho videa. A je to tahle ta nádherná prodloužená košile. V mojí neskutečně oblíbený barvě, tak v posledním roce, roce a půl, jsem si strašně oblíbila tuhletu baby blue, prostě pastelově modrou, která je fakt nádherná, mně se strašně líbí. No a mít takovouhle dlouhou košili v téhle barvě, to je pro mě samozřejmě jako za odměnu, jo. Košile, jak už jsem o nich několikrát mluvila, jsou neskutečně versatilní kousek ve vašem šatníku. Jestli vám chybí třeba v šatníku, tak rozhodně doporučuju se na nějaký podívat. Ideálně v těch základních barvách je mít bílá košile, to je klasika. No ale tohle, to prostě by měla mít doma každá. Navíc z krásného, příjemného materiálu, z takového jako lehkého materiálu. No neskutečně se prostě těším, až tuhle košili vynesu, až ji konečně obleču, protože je fakt boží. Tady jsem opět sahala primárně vlastně po větší velikosti, protože já mám ráda, když ty košile na vás tak visí a máte pod tím jenom nějaký koženkový legíny nebo slim fit džíny a nebo džegíny a je to úplně značka ideál. Jo, já to prostě mám ráda, tenhle ten styl. Už jste asi pochopili, pokud tyhle videa sledujete nějak pravidelnějc, že kousky od značky Selbes jsou fakt super, pokud scháníte nějaký základní basic kousky, Elinko, promiň. No a když jsem tam viděla důpek super zbavlněných triček, tak jsem samozřejmě nemohla odolat, takže jsem ho vzala v bílé barvě, opět o číslo větší, protože to je zase další věc, který já mám fakt ráda, když tak jako na vás visej. Takže v bílé barvě takovýhle jako už samo o sobě oversize tričko, ještě o číslo větší nebo o číslo nebo o dvě větší. Strašně neskutečně příjemný materiál. Organická bavlna v bílé barvě, byl to teda dual pack a potom ta druhá barva v tom packu byla černá. Zase klasika z takového jako melírovaného nebo toho víte co, takového jako hezkého úpletu. Matroš super, základní kousek do šatníku, který podle mě musíte mít, pokud chcete, aby se vám dobře ty outfity kombinovaly. No a pozor, fanfáry, poslední kousek tohohle videa a pravděpodobně i poslední, nebo určitě poslední kousek i spolupráce se značkou Selbes v rámci roku 2021 jsou tyhle ty legíny. Já už jsem si se Selbes taky jednou objednávala a to v takový tý modrý, zašlý modrý barvě. No a jelikož tady mám tenhle ten kousek i v jiný barvě, v jiném barevném provedení, tak si myslím, že je úplně jasný, co si o něm myslím, jo. Tyhle legíny v té modré barvě teda se mnou jeli do Chorvatska. Já jsem v nich strávila cestu tam asi 12 hodin, cestu zpátky asi 12 hodin a bylo to nejlepší volba, jakou jsem mohla udělat. Prostě jsou to prostě klasický teplákový legíny. Ovšem, s úžasným jako tou vysokou gumou v pase, oni samotný mají vysoký pas a ta guma v tom pase je opravdu jako vysoká, takže hezky držej. Líbí se mi ten prvek jako toho těch proužků tady na boku, to je úplně v pohodě.
Super příjemný matroš, super příjemný provedení, neskutečně pohodlný, takže jsem se rozhodla, že je prostě chci mít doma ještě v nějaký neutrálnější černý barvě a jsou tady. A musím říct, že jsou fakt jako skvělý, vřele doporučuju. No a tímhle doporučením se s váma v dnešním videu už končím. A už velmi chci tohle video ukončit a podívat se, jestli z toho vůbec něco bude. Takže tímhletím kouskem se s váma loučím z dnešního videa. Loučím se i pro letošní rok se značkou Selbes. Moc zdravím Marťu a všechny do Selbes. Doufám, že se uvidíme třeba i v příštím roce. Moc vám děkuju za vaše pochopení a trpělivost, že s tímhle videem to fakt nebylo jednoduchý. Já mám problém prostě s objektivem, takže... Řešení, hele přátelé, obětovala jsem tomu týden a zatím to úplně se nikam moc nemá, takže držte mi palce, ať se to nějak vyřeší a podívejte se samozřejmě ještě jednou, připomínám, dolů do infoboxu, můžete soutěžit o poukaz na tenhle e-shop, můžete si tam využít slevový kód, který platí ještě do konce tohohle roku. Třeba na kousky, který uvidíte v popisku i s odkazama z některých z těch, který jsem vám tady dneska ukazovala. A nebo zapátrejte a podívejte se na nějaký vlastní a klidně mi třeba něco doporučte, co vás na Selbes jako zaujalo, co se vám líbilo. Ještě jednou velký díky vám všem, kteří jste tohle video dokoukali. Doufám, že to nebylo moc velký utrpení a mějte si krásně. Uvidíme se zase někdy příště. Čau, čau.